chcete prodat třeba realitní hřiště, tak znova, jo? Chcete prodat třeba baseballové hřiště? Takže jako znova, jo? Vaše realitní sny splní Deluxe Remax. Jsou nějaký takový to? Chcete třeba prodat baseballové hřiště? Roman Havlíček vám splní vaše realitní sny. Roman Havlíček vše zařídí a splní vaše realitní sny. Remax Deluxe.